Trh s Android tablety rapidně roste. Mají dostatečný výkon, vyladěný systém a plnou podporu Adobe Flash. Navíc mají příznivou cenu. To dává velkou příležitost vydavatelům publikovat své tištěné magazíny i na této platformě. Objevují se nové a nové tablety a pro vydavatele to představuje zcela nový trh, ale také nové výzvy při tvorbě obsahu pro jejich čtenáře. Q magazín je řešení ušité na míru všem vydavatelům. Respektuje stávající pracovní postupy, tak jak je znají z přetiskové přípravy a přidává všechny nové úžasné vlastnosti, které už papír nemůže zvládnout. Pokud používáte InDesign nebo Quark, bude pro vás začlenění těchto aplikací snadné. Hlavními přednostmi tohoto řešení přípravy a distribuce elektronických magazínů pro Android tablety je možnost týmové práce, bezproblémové začlenění stávajícího workflow, nízké investice a komplexní nabídka aplikací, která pokrývá celou problematiku od výroby přes distribuci, systém předplatného až po prodej koncovým čtenářům.